Takhle do té Ostravy nedojedu. Klid, šéfe, dneska to bude. Měl se to dát na tu diagnostiku. Diagnostiku tu já mám tady. Dneska už to nebude. Chci náhradní vůz. Jasně. Ostrava. Tak tady máš, šéfiku. Ať ti ten náhradní vůz klapne. Jet na služebku autem může být otrava. My máme servis prvotřídní. Tak pojeďte příště s námi. České dráhy.